to nejen do musíš tady a ty chci, tak to si dáme podoníně, jo. No a můžeš to vyzkoušet, doma čapnej špilu, no, pojď, vole, pojď. Já jo, ale jo, to vést, mydlí do toho, no. Ký vruchy. Vyro, nehraš na hru v Brně. No, vidím. Tím, a, no a tam byl jednou ten, já byl u toho Bolka Polisky, víš, tam byli tenkrát soutěže. A to víš, že člověk se myslel, ona vyhrála nějaká ženská třetí cenu, nějaký Polák vyhrál první cenu, ten, co to dělal, jo, tak ten dopyt a ten vyhrál druhou. No a co myslíte, že zbylo na mě, to nechci být prostej, bylo nás tam 22. A tak já vám zahraju tu vaši. Jo, no. A vy znáte jí, můžete zpívat. Znáte jí? Ale přesně musíte znát Moravo, Moravo, ne. Moravo, Moravo, Moravěnko milá. No tak víte, je hybná. Ale hybná je jiný mondoky. No to si můžem dát. Co? Je to chvíle. Bude pít. To vám jde, chlap. A vy jste uměli, co ještě máte štěstí, když už teďko nebyli ty. Že vlastně, když byla ta Česko-Slovenská, vás vynechali, víš, prom prostředku. Ale teď byste si mohli zažádat, že by se mohla rád česká a moravská hymna. No, já jsem... Hele, čau, ahoj, mějte se...